Posláním Centra investic, rozvoje a inovací je pomáhat regionálním aktérům v rozvoji. A proto jsme minulý rok napojili muzeum na Univerzitu Hradec Králové, která se zde věnovala 3D digitalizaci proboštova Betléma. V našem centru se ale snažíme o dlouhodobou a hlavně systematickou spolupráci s našimi klienty. V rámci předchozího projektu jsme měli možnost si otestovat 3D digitalizaci figurek střebechovického proboštova Betlému. Výsledek nás nadchl a proto jsme hledali cestu, jak tyto 3D skeny zpřístupnit veřejnosti a zmodernizovat naše expozice. Diskutovali jsme s paní ředitelkou, jak navázat a podpořit další rozvoj muzea. Shodli jsme se, že bude nejlepší využít služby Test Before Invest projektu EDIC Northeast Bohemia, abychom zjistili způsobilost 3D skenů pro moderní interaktivní aplikaci. V našich výstavách máme mnoho interaktivních prvků, které jsou vše mechanické. Návštěvník se je může roztočit, rozpohybovat, ale již delší dobu uvažujeme o tom, že využijeme moderní digitální technologie. V Jordu spolupracujeme s lokálními a mezinárodními muzeji a pomáháme jim integrovat inovativní a interaktivní technologii do jejich expozic. Nevždy je však jednoduché si tyto technologie představit a proto pro kurátory a autory expozic je velmi vhodné, aby si to mohli vyzkoušet. Služby jako je Test Before Invest tuto možnost právě nabízejí. Vybrali jsme 5 scén, které si návštěvník nemá možnost prohlédnout do detailu. V projektu jsme pracovali s 3D skeny z předchozího projektu, které se museli upravit a optimalizovat pro lepší použití a jejich manipulaci. Vzhledem k tomu, že se blíží 100leté výročí od úmrtí Josefa Probošta, rozhodli jsme se ho digitálně oživit. Bohužel neexistuje mnoho vyobrazení Josefa Probošta, prakticky existuje jedna černobílá fotografie, kterou jsme firmě Jord poskytli. Zdrojové data byly velmi omezené, jednalo se vlastně o fotografii a jednu malbu. Díky umělé inteligenci jsme však byli schopni vygenerovat mnoho iterací a stylizací, jak by probošt mohl vypadat. Obdrželi jsme několik návrhů, ze kterých jsme nakonec vybrali finální verzi, ale bylo také potřeba Josefa Probošta rozmluvit. Bohužel neexistuje nikdo, kdo by si vzpomněl na to, jak Josef Probošt mluvil, jaký měl hlas, jaké měl emoce, jak vystupoval, ale z dochovaných dokumentů jsme vydedukovali, že to byl mrzout, který ovšem o Betlému mluvil s nadšením. Malý Rudva k nám rád chodil okukovat Betlém a ještě raději chodil krást hrušky k nám do sadu. Proto ho Mezulána v Betlému najdete, jak sedí na stromě. Když jsme někdy potřebovali opravit něco v mechanice Betlému a nemohli jsme se tam dostat, chytili jsme Ludvu za nohy a nasunuli ho tam. Podle našich pokynů opravil dané místo a my ho zase vytáhli. Z vybrané stylizace jsme pak pomocí AI vytvořili věrohodný hlas a později i video, které odpovídalo jak jeho vizuálu, tak i jeho emocím. Výsledek se nám velice líbí a rádi bychom tuto testovací verzi rozvinuli a zpřístupnili veřejnosti. V průběhu testování jsme aktivně dohlíželi na plnění služby. Snažili jsme se, aby tato služba byla co největším přínosem pro toto muzeum. Byla to ale dobrá příležitost i pro nás. Budeme se snažit získané poznatky převést do dalších muzeí v regionu. V současné době máme v aplikaci 5 zdigitalizovaných scén a samozřejmě se nabízí možnost tuto nabídku rozšířit o další scény. Můžeme Probošta samotného oživit a pomocí mnoha materiálů, které máme, mu dovolit odpovídat uživatelům na jejich libovolné dotazy. Momentálně hledáme finanční prostředky, jak toto realizovat. Celou službu vnímám velmi pozitivně. Prokázali jsme způsobilost 3D skenů a využitelnost umělé inteligence. Teď už je ale jenom na muzeu, jak převede získané poznatky do jejich praxe.